Čau lidi, vítejte do dnešního videa. V tomto videu vám ukážu, jak můžete získat zdarma itemy na Robloxu. Takže první musíte vyhledat free items a měla by se vám tam ukázat takováto hra. Free items, přesně tak. Tady se napojte a v této hře můžete získat zdarma itemy do Robloxu, co si můžete nasadit. A musíte jít do této sekce, protože tady jsou vlastně všechno, co chceme. Ještě jsou tady i jiné druhy, ale toto jsem já a jsem z budoucnosti. Nebo prostě, když edituju toto video, tak jsem přišel vám říct, že tady jen tak chodím a jako nic moc, takže toto prostě skipnu. Užívejte. Já doporučuji tento druh. Tak jo, jsme tady a jak můžete vidět, je tady hodně free itemů, z čeho si můžete vybrat. Takže vyberete si, co chcete, akorát, že možná to nebude tak lehké na získání. Já mám nemám všechny, ale mám celkem dost. Tady můžete vidět Roblox Career Center, to je jeden z nejlepších, doporučuju to. Tady můžete získat všude tyto itemy. No a tady to momentálně nemám, ale jsou fakt dobré. Se tady musíme napojit, ukážu vám, jak získat pár itemů. Takže jsme tady a jak můžete vidět, je tady hodně věcí, což možná prostě uvidíte. Takže jako první když se napojíte, tak se odpojte a znovu se napojte a dostanete takovýto rohy. Pěkný, co? No, jestli je chcete, tak se odpojte a napojte znova. Potom stoupněte tady na to a dá vám tohle. Takovou čepici. Uvidíte? No a když půjdete tady nahoru, tak tam je kus vlastně prostě tady je kus Roblox loga a když dostanete celé Roblox logo, když ho složíte, tak dostanete nějakou čepici. Ale nejsem si jistý, jestli toto funguje, jelikož mě to nejde pozbírat a snad to neodstranili. No, to uvidíme, nebo neuvidíme, to je jedno. Takže tady můžete vidět, tady lidi skáčou na tohle. Jo, a tady jste mohli předtím vlastně hlasovat pro nejlepší Roblox hry. No a tady tak musíte nějak vyskočit nahoru, tam je další kousek toho Roblox loga. No a tak no, tady je kus Roblox loga. Jo, a tady tyhle ty čáry všude a všechno, nevím, co tady ta holka tady píše, ale jsou tady všude tyhle čáry. To nejsou jen tak náhodné čáry. Někde tady tak je takový obíčko, co můžete splnit. A když ho splníte, tak byste měli něco dostat, ale nejsem si teď jistý, co to je. Mělo by to být taková valkýra nebo něco, teď nevím. No, v tomto... A toto je, jak získat zdarma itemy v Robloxu. Tak čau!